Tak krásný den vám všem přeju, já vás všechny moc zdravím. Já jsem vás nestihla dneska ráno ani pozdravit, my se stávali o půl páté. Vyrážili jsme rychle na letiště, bydleli jsme na šestý kousek. V Dublinu jsme sedli teda na letadlo, přiletěli jsme v 11, o půl 11, dostali jsme se tady domů. A máme zhruba 13.30 a my vyrážíme pro klíček našemu novému bytu. Yes! Takže strašně se těšíme, jdeme si vzadu klíče, jdeme to tam oblídnout, vemu ještě nějaký metr, něco tam poměříme. A nevěřím tomu, že už budeme mít v ruce klíče. A je to naše. Je, dobrý den. Vítejte u nás doma. My jsme právě převzali klíčky bytu, já to tady budu ještě trošku schovávat. Ale za chviličku už vám celý ten byt ukážem. Máme klíče, máme papíry, máme všechno. A šílený. Tak co, jdeme se na něj podívat. Já jsem přemýšlela další dobu, jestli vám ten byt ukážeme předtím, než ho nazdobíme, nebo až se nastěhujeme. Ale vzhledem k tomu, že mě na Instagramu zásobujete zprávami, kdy vám ho konečně ukážu, že ho chcete vidět, že se těšíte s námi. A já bych vám chtěla hrozně moc poděkovat za veškerou tady podporu a za všechny zprávy. A tak jsem si říkala, že vám to natočím všechno předem, abychom i my osobně to měli natočený takhle dopředu, ať vidíme ten rozdíl potom, až to všechno nazdobíme a strašně se na to těšíme. Takže pojďte, já vás provedu naším bytem. Je tady dneska nějaký ruch, někdo se tady stěhuje, tak už budeme radši dovnitř. Tak jdeme. Ještě jsem chtěla takhle na začátek říct, za prvé, možná tady bude docela ozvěna, protože tady opravdu nic není na tom bytě, tak za to se moc omlouvám. Za druhé, někdo mi psal na Instagramu, jakože pane bože, děláte s tou hroznou vědu, to já si myslím, že jste ten byt koupili. Tak já si myslím, že pokud se v nemovitostech nepohybujete nebo aktuálně nehledáte právě nějaký byt nebo domeček, tak mnozí lidé asi ani netuší, jak je to dneska v dnešní době náročné si nemovitost pořídit. My jsme osobně pořizovali nemovitost asi rok a půl zpátky, takže by byla asi absolutní šílenost a nevím, jak by to vůbec dopadlo, kdybychom si jako chtěli koupit nemovitost v Praze a myslím si, že už je to v aktuálními sazbami hypoték absolutně jako nereálné. Takže ano, jsme v nájmu a myslím si, že to tak má jakoby většina mladých lidí v Praze, že opravdu je v nájmu. A vzhledem těm vysokým cenám těch hypoték, tak i ty nájmy strašně vyrostly a je opravdu velký zájem o byty, takže my jsme byt hledali 4-5 měsíců docela jako intenzivně a máme z toho velikánskou radost, že se nám podařil najít tak krásný byt. My jsme upřímně nehledali ani takhle velký byt. My nyní jsme měli 60 metrů čtverečních a říkali jsme si, že najdeme něco, co bude mít takových 80, vlastně jako jedna místnost navíc. A nakonec, ani to nechci věřit, ale máme 110 metrů. A je vlastně za cenu, za kterou se v Praze pohybují právě třeba 80-metrové byty. Takže tohle chci říct jenom na úvod, že jsme vůbec necílili na tak velký byt, ale vzhledem k tomu, že jsme hledali už něco do budoucna i do x let pro rodinu a pro naši práci, tak mám velkou radost, že se za takovou cenu nám podařilo najít tak krásný velký byt. Už to nebudu dál okecávat a jdeme se na něj podívat. Jenom jsem tak na začátek chtěla zodpovědět nějaké dotazy. No a jinak co se týče velikosti, tak říkám, je to 110 metrů čtverečních a je to 4 kláka, takže to fakt jako velký. A co je za nás velký plusový bod, tak je hned tady. A je to prosím vás komora. A my těch komor máme víc, jsou tady dvě. A takže tohle je jedna komora, kde teda větra máme v plánu, v každé té komoře je větra, takže možná to bude trošičku rušit. V těch komorách máme tady zrovna v plánu mít nějakého kabáta, tady je takový jako pitch, kde si povysíme bundy, kabáty, dáme nějaké boty a tohle bude takový kumálek právě na schování zimních bund třeba a něco takového, protože tady ta chodba není zase tak prostorná, chceme tady dát nějaké botníky, takže tak si myslím, že ideálně schováme právě třeba nějaké ty kabáty. Já se pokusím hezky rozsvítit, aby se nespustil ta věda. Tady máme domovní telefon, což je pro nás velká novinka, protože v našem bytě, kde bydlíme teď, tak nefungoval zvonek celé 3 roky. Takže konečně se na nás někdo dozvoní. Jinak tyhle dveře jsou úplně nějakého atomového krytu, ale byly tady už původní. A paní tady zanechala. Jinak se chtěla říct, že tady tohle bytě je teda úplně
Černomoří, je úplně nový a nikdo v něm nikdy nebydlel. Předtím tady bydlel pán, který tady bydlel nějakých 60 let a odcházel do domova důchodců, bylo mu kolem 90. Takže jsme tady po 60 letech druzí nájemníci. Tady se nachází zase další komora, kde teda je elektrický kotel. Dobrý, nefoukáme. Teď koukám, že paní asi zapomněla vysavač, to není náš. A tady teda je vývod na pračku a sušičku, takže zatím aktuálně dáme pračku a možná tady budeme mít nějaké věci jako suché potraviny na uschování, brusle, já nevím, jestli se tady vejde kolo, ale někde to tvoje kolo musíme dát. Takže to bude další komora a hlavně uklízecí věci. Z toho mám obrovskou radost, protože jsme aktuálně neměli vůbec nic, kde dát kýbel, smeták, vysavač. Takže tady máme druhou komoru. A tady je ta toaleta, já vám ji ukážu, že se tady tak procházíme celým bytěm. A klasická toaleta, když říkáme tady všechno úplně nové. Takže paní nám řekla, že třeba i v kuchyni budou mít úplnou premiéru, že tam nikdy nikdo nemaže. Takže tak, hrozně se mi líbí, že tady jakoby uchovali ten ráz toho bytu, že tady jsou prostě historické dveře, nechali všechny kliky, všechno to nádherně jako je zrenovované, opravené, natřené. A tady teda je i dokonce výřez dole, nevím, jestli to bude úplně vidět, jestli to natočíš. Tady totiž v minulosti byl plynový kotel a musel tady historicky být díry, aby mohl případně jako cirkulovat vzduch, aby karma nebo něco takového tam bylo. A paní říká, že chtěli zachovat tyhle dveře a že by se to strašně špatně jako by ucpávalo, tak tady nechali takhle díry, ale vypadá to celé, je to takový estetický prvek. No a co se týče koupelny, tak tady takhle krásně mramorová, béžová, nádherný sprchový koutel. Jako, to by nás dostal, protože my aktuálně máme takový ten klasický sprcháč s tou paničkou ve spod, který se strašně blbě uklízí. To vždycky mám úplně nervy z toho očištění veškerého. I když jako nevím, no, co to plání mají ty reklamáři vidět, jestli máte taky takový jako splněný sprcháč. A jak ho čistíte, protože si myslím, že to bude docela porod to leští, teď se to pořád takhle jako blízká. No ale je krásný, prostorný, přišme tady jako zavěsíme všechny polečky, nechceme tady úplně vrtat, ale věříme si, že tady nějakou tyč nebo na to sklo. Tady ještě prák stojí, tady to vrtavy. A tady ještě možná bojlery, nejspadří, sušák a nejsem si úplně jistá. Možná to vypadá, že tady i podlahové topení, to ještě musíme všechno zjistit. My jsme tady na tom bytě po třetí, poprvé byla prohlídka, poprvé jsme přebírali klíče. Ale já vám to vložím vlastně do toho videa, jako by jsme tady poprvé. Tak, kolik už to máme? 10 minut, se vykecávám? 6. 6, dobrý. Tak a jdeme do kuchyně. Naše království budoucí, víte, že já strašně ráda vařím. Tak pojď. Že strašně ráda vařím, nebo my vlastně oba dva strašně já si umím připravit nějaký, ještě jako nějaký televizní show. Kuchyně to se nádherná a jako paní říká, že nikdo nikdy nevařil, ale tady odpadne všechno. Poprvé, že tady budu mít mikrovlnku, jsme nikdy neměli mikrovlnku, ani doma u rodičů. Troba, základní pro vybavení a pozor, zde úplně věc, na kterou se oba dva zpřítelně víc těšíme, je myčka na nádobí. Ano, už stárneme a dělá nám radost myčka na nádobí, že o tom všem vždycky vaření a natáčení nebude všechno mít nové věře. No, já mám prostě hroznou radost, takže vám to tady tak sdílím, co svoji radost, doufám, že to sdílíte s námi a tak, no. Tady je teda drobná, obyčejná lednice, lední strany, podle mě nová, ale jako si tady nájemno, je úplně jako v pohodě. Velikostně jim to přemýšlíme, jestli si nepořídíme ještě trošku větší ledničku, protože tím, jak jako vaříme furt a oba dva jíme doma, tak si máme jako velké zásoby i jako uvařeného jídla. A no, jsme to všechno potěšili, jestli ještě jako trošičku větší vlastně i mraze. No a tady v kuchyni máme v plánu pořídit, protože je kuchyně obrovská, jako. Máme tady v plánu pořídit takový barový pult. Viděli jsme ho naši
pravidelný stůl. No a tady jsou dvě velká okna, takže tady asi nějaké velké závěsy. A já to vykládám, jak to měla všechno naplánované já, ale my jsme to tak nějak řešili i s přítelem, co tady myslíme. Tak a já se pojedu do obyváku, který nás absolutně okouzlil a to byl hlavní ten důvod, proč jsme do toho obytečku šli. Tak, vydělala jsem naše obyváka. Takže tohle nás absolutně na to větě okouzlilo a byli jsme opravdu moc rádi, že to všechno klaplo a už se těším strašně, co tady vyzdobíme. A myslím si, že tady bude v zimě nebo na Vánoce vypadat neskutečně jako nádherně vánoční stromeček. Úplně si to říká, ty světilka, jako stromeček a to krásná atmosféra. No, takže zbytek obyváku uvidíme ještě, jak řešíme. Asi bychom tady pořizovali nějakou pohovku, zatím prostě budeme používat ty věci, které máme prostě teď na bytě a tak nějak to bude všechno postupně zařizovat, ale možná si koupíme i televizi, což do posavy jsme měli takovou fakt jako jenom, když jsme se na tom pouštěli filmy, ale tady se asi už dáme i normální běžnou televizi s... Co kýváš na mě, že si ji pořídíme? Takže si tady dáme televizi a ty to si tady dá asi PlayStation, taky kýváš? Dává, dobře. Jo, to by se tady elektřinou, my jsme tady elektřinou a
tak. Jak říkám, vůbec jsme neplánovali, že bychom měli tolik prostoru. Teď si přímě říkám, jak to všechno vybavíme, ale bude to prostě takový vzrušný byt. No, takže tam někde se vidím jako nějaký pracovní stůl, takže nějak skříně, musíme to teda ještě vyměřit. A uvidíme, jak to tady dopadne. No a přesuneme se do posledního pokoje, který už je teda malinký, ale bude to naše ložnice. A tohle je teda úplně nejmenší pokojíček, kde se vám tak jako vejde postel, ale věřím, že jako naložený člověk nic většího ani nepotřebuje. Takže tady udáme postel směrem tady k oknu, nebo ji dáme tady a tady se taky koupneme při změně posouvat do ložnice. To jsme ještě vymysleli, tak se tady vejde a ještě tady dáme nějakou skříň. A tohle bude prostě takový náš relaxační pokoj, relaxační ložnice. Takže možná se přesunu zpátky do kuchyně a já to nějak zakončím. Takže to bychom měli celý náš byt. Já jsem chtěla ještě na závěr říct, že jsem strašně moc vděčná a všem vám moc děkuji i za veškerou podporu, za všechny zprávy. A že by vlastně tady tohle všechno nemohlo být možné bez vás všech a bez všeho, co jak mě podporujete a že mě sledujete a že jste tady pořád se mnou, někteří z vás už strašně dlouho, takže hrozně moc děkuju. A my se jdem pustit do vymýšlení, vybavování a vás samozřejmě vezmeme s sebou. Tak jo, tak jdem na to. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will. Tak k našemu bytu máme klíč, jak někde na zámku, takhle skládací. Dveře, to je úplně fortress. To je můj ten šílený klíč. Tak jdem. Tak, strávili jsme hodinu a půl na pražské energetice a máme všechno přepsáno. Sice se tam dá domluvit termín dopředu, ale na následující dva týdny mají absolutně plno. Paní nám říká, že teď se mění věceníky a všichni se mění smlouvy, takže hlavně, že to máme z krku. No a já utíkám domů, ještě jsem to kácela přijet a dneska jsme stávali ve 4 ráno, potřebuji ještě uvařit, nakoupit, vyprat, přítel taky ještě něco pracovně vyřizovat. No takže vůbec nevím ještě, jak to pojmem, to naše stěhování, ale všechno to bude asi nějak postupné, protože na to máme docela dost času, celý měsíc, ale strašně se těším, tak doufám, že se těším. No, že se těšíte s náma, už ani nemám mluvit. You better tell the truth real fast, and then we're probably done at last. 'Cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Krásný den vám všem přeju, krásné úterý. Já jsem ráno byla na kafe s kamarádkou, jenom takhle rychlo. Strašně dlouho jsme se nevěděli a chtěli jsme probrat, co je novýho. Tak jsem se jí chlubila s bytečkem samozřejmě a další nějaké novinky krásné. No a my se jdeme teď tady pustit do plánování našeho stěhování. Přítel tady vytiskl skvělý papír. Je s názvem Movetober, takže náš Movetober oficiálně začne v neděli, kdy je prvního. Ale už to chceme tak nějak rozvrhnout, co, kde, kdy, který den přestěhujeme, co budeme potřebovat, od koho si půjčíme auto, protože my auto nemáme, ale máme skvělé kamarády a rodinu tady v Praze, kteří nám auto půjčí. A pak samozřejmě jeden den, určitě možná dva dny, si objednáme nějakou dodávku, která nám převeze velké věci jako postel, stůl, gauč a tak, ale pokusíme se co nejvíce věcí stihnout sami si a do toho taky nějak jako fungovat a pracovat a bude to chtít trochu nějakého time managementu, ale věřím, že to zvládneme. Říjen nemáme zase tak plný, takže jedeme sice pryč, a to jdeme až na konci října, takže si myslím, že to ideálně zvládneme.
A jdeme už objednat i nějaké první věci na byt, nějaké závěsy, jednu židli a tak. Tak jdeme na to. Not a sound. Sneaking out through your window. Into the night. Tak, my už máme nějak rozvrženo a já jsem si říkala, že vám tady budu i ve vlozích ukazovat, co jsme všechno teda do bytečku koupili, protože jste mi strašně psali, že se těšíte na vybavování a na natáčení, na stěhování, na všechno. Myslím si, že to můžou být i fajn tipy pro vás. Takže první věc, kterou jsem tady objednala, je na Allegro tento stojan na koření. Je to vlastně takový pořadač do šuplíku, protože si vybavujete, tak v té kuchyni máme právě u sporáku šuplíky. A já jsem to vždycky obdivovala strašně na TikToku, když prostě někdo má. A znáte mě, já prostě nejenom já, ale i přítel strašně rád vaříme a chceme mít koření po ruce, protože teď ho máme tak blbě prostě v pytlíkách a furt se to sype na hlavu a takhle v tom bude krásný pořádek. Je to vlastně takový jako pořadač do šuplíku, koupila jsem teda i ty lahvičky na to, je tam k tomu i tady ten papír, kde si napíšete vlastně název toho koření a bude to takhle krásně seřazeno v šuplíku, tak se na to děsně těším, dělám k tomu nějaké speciální ASMR video, děsně to miluju vždycky, když někdo takhle dělá pořádek a systém něčem, takže takový tip, takže jsem objednala tady za 150 korun ten pořadač, nebo tady tenhle, tuhle věc plastovou, kterou dáte do šuplíku a do něj potom zastrkáte ty kořenky. Takže to tady těhle 24 dos, jsou tam k tomu ty papírky, jak tam k tomu tuška, že si tam napíšete název, je tam k tomu ty štýřek na nasypání a bude to prostě skvělý. Takže to bychom měli. Já se jdu teď pustit do pečení, protože dneska potřebuju natočit jeden recept pro Etu. A to jeden speciální dort, který budu péct k jejich 80-letému výročí. Eta už slaví. A bude to Snickers dort. Recept najdete určitě na mém Instagramu. A to mi nejspíše půl jedný, no. Tak to mi zabere zbytek odpoledne. A pak teda budu točit ještě jednu podzimní inspiraci, protože jsem se do nich pustila. Myslela jsem si, že to stihnu v září každý den, ale nakonec to dotáhnu asi až do října. A dneska budu točit inspiraci ze sekáče. Tak se na to těším. No a než se do té inspirace pustím, tak já jsem si objednala v sekáči jedny džíny. Vůbec jsem netušila, jak mi budou sedět, ale já musím říct, že sedí jak prdel na hrnec, doslova. A já si říkám, že ty džíny jsou podezřele krátké. A pak jsem si normálně všimla, že ty džíny, kdo měl přede mnou, tak je měl trošku nehezky zkrácený. Takže mám tady manikurní nůžky. Jdu oddělat tu niť, která tam byla přidělaná, protože pod tím se nachází více materiálu. Takže si ty džíny prodloužím a budu krásný, nádherně sedí a je to prostě přesně ten střih, který jsem hledala už 2 měsíce, takže mám děsnou radost z toho, že jsem za ně dala 50 korun nebo kolik. A super perfektní. Jsou teda z HM-ka a možná tady najdu i nějaké referenční číslo, ale vůbec netuším, jestli ještě budou na webu, protože jak říkám, já je mám z sekáček Genesis nebo Genesis. A celý hol, zbytek holu uvidíte na Instagramu. Tak, já se rychle převlíkla a vyrážím na představení podzimní kolekce od HM-ka, takže mám na sobě tohle nádherné krémové sako z HM-ka, kozačky jsou taky HM-ko, pásek je Yves Saint Laurent a já teda vyrážím. Potom mám teda ještě šortky, nebojte, nejsem úplně nahá.